No. Já to ještě. Ahoj, jsem Maki a vítám vás u dalšího videa a dneska zase máme The Sims 4. Psali jste si o něj a dnes máme na plánu Vánoce. Hrála jsem za kamerou, takže už máme konečně, dneska nám mají nastat Vánoce, nebo spíše zítra máme mít Vánoce a hrála jsem chvilku za kamerou. S tím, že s Pupíkem jsem to vyřešila, nevyřešila, je smutná, protože potřebuje naší lásku a já si ji dostatečně nevěnuju, takže furt je smutná. Nic víc v tom není. S Market jsem začala už cvičit, takže už není tak tlustá. Jo, už je trošku vypracovaná, jo. Ne, dělám si stranu, cvičila si jenom dvakrát. No. S Vaškem. Váša v pohodě v práci, byl povýšený za kamerou. Malá Marketka nám hezky roste, tam měla být chyt spát. A takže dneska máme, nebo zítra máme Vánoce. Už tady máme jako připravený vánoční stromek. Trochu jsem to tady předělala. Předělala jsem tak, že vchod máme z prvního patra až v druhém patře. Takže máme tady vchod. Vypadá to mnohem líp a je to to. A včera, když jsem hrála za kamerou, tak jsem volala se ségrou, protože mi to furt nešlo. Naštěstí jsem na to přišla a dala mi nápad si pořídit trezor. Za chvilku vám ukážu proč. A ještě tady mám menší, jak tady máme to jezírko, už vím na co je. My si tam můžeme pořídit rybičky, takže si pořídíme i rybičky. Pak jsem za kamerou ještě hrála, nebo takhle, Pupík nám, malá pumpička nám zestárla. A ty nejdeš hrát, ty si jdeš mazlit. Pupíček nám zestárla, takže už je stará. No jo, zase co se děje, no, prostě pořád chce furt naší pozornost. A úplně jsem se vyděsila, že cože, ona nebude mít moc mít štěňata, takže jsem rovnou daleko, aby mohli mít štěňátka, takže se nám někdy v průběhu, nevím kdy, se nám možná narodí štěňátka. A to bude se všechno, co jsem vlastně dělala. No nic, my se pustíme hraní dál. Jo, a vyrostl mi Venda, takže jsem to neoslavila, takže je smutný. Nic jiného se mu vlastně nestalo. Ne, nikdo neumřel, jo. Já jsem dala vyrůst. V tomhle díle teda zkusíme mít do příštího dne Vánoce. Market ještě nechrápej. No musím říct teda, jako s Market, s malou, to je peklo, ty batolata jsou hrozný. Nebo takhle, jsou strašně náročné. Ty vole, zase už vstává. Uspat, batule. Venda zase šel chrápat, nechrápej. Dáme. Podávat večeři, třeba rychle něco uvaříme. Marketka jde uspat. Aha, ona je, potřebuje... Co? Hladová. Tak nic, počkat, taky nejdem uspat. Budeme jí nakrmit. Dáme posadit Market, nejde spát. Musíme dřív nakrmit a pak spát. No, takže jsem to předělala. Jo, máme tady i takhle hezky jako dvířka pro pejsky, ale zatím mi tam asi nechodí, nebo jsem si toho nevšimla. Market, už jí tam dáš? Jo, ona chrápe. Tak nespi, probudím tě. Promiň. Promiň. Venda, už máme to, máme, juha, tak Vendu jdeme chrápat. Šup, ženo, jsi pomalá. Dát na jíst, dáme jí jablečné pyré třeba. Proč jí se dala pryč? Lidi, a ještě musíme přebalit. Přebalit. Pak. Jo, s Markem bychom se taky mohli najít, že jo? Čekat, já vám ukážu, už hubne. A asi pak zase dáme jiný oblečení. Jo, trochu jsem to tady ještě vybavila, trochu jsem nakupovala pro malou Market věci, aby si mohla s čím hrát, abych se o ním nemusela tolik starat. A pak mám ještě, tady mám takhle. Jo, a Vendovi jsme koupili krásný počítač. Vypadá to trochu jak v reálu teďka.
Jasně, pupík, ten se mi tady válí, jasně, nahradíme. Market, nepovídej si yes, aby si mohla přebalit. Sakra, vidíte to lidi, kde to je? Tady to není. Pečo, batole, uspat, uložit, přebalit. Přebalíme, teďka dáme uspat, protože musí jít chrnět a já potřebuji taky chrnět. S Market jsme nějak nepostoupili v práci, co jsem si tak jako zatím nevím jak na to. Takže tady mi dělají různý jako návrhy, ale zatím tam nic nemám, nebo měla jsem tam. Ale nějak to nedopadlo. No. Šup, šup, uspat, chrápeme. Pejskové se nám zbližujou, takže aspoň se mají rádi a pupíka pak vykoupu prase jedno. Vendo, pojď to vykoupat. Vykoupat pupíka. Je hrozný prase jedno. Furt mi už zatím, ježiš, jak se jmenuje. Koloušek, Kolouška jsem už měla včera dvakrát. Proč zase nespí? Jo, a nevím, proč nám takhle skáče kamera nahoru. Zatím jsem na to nepřišla. Dělá to prostě v tom baráku. Spí. To budeme vykoupat. Ha? Fakt s těma dveřma madem. Víš to, že můžeš až někde tady čůrat? Ne? Dobře, tak ne. Vypřít. Jo, tady se nám tak trochu vysadila ta... Kytka. Ale to vůbec nevadí, že jo? Jo, my uklízíme, jasně. Půjdeme na záchod. Uděláme rovnou snídaní. Podávat snídaní míchaný panička. A Vánoce. Doufám, že začne padat sníh. Někdo mi včera psal do streamu, že vám tam nepadá sníh. Je to zvláštní, teda mě zatím taky zatím ne. Budu doufat, že bude padat. Tohle vyhodíme, to už nechci. Co má kde ještě chrábe? Jo, ty chrápeš taky, jo, pak ji vykoupeme. Možná si asi zavolám chůvu. Nevím, asi ne. Vendo, ty se nemusíš jíst, tak jdem rovnou pracovat. Sociální sítě. Jseš napjatý. Tak dáme aktualizovat profil. Se nám to vede, už máme 28 000 odběratelů. Nebo takhle sledujících. Ha, inspirovaný. Dělat reklamu malému produktu. Oh, on je nemocnej. Ha, vzít na veterinu. Pupík je nemocnej. Lidi, takhle to značí, že je nemocnej, nebo v okolí padají, třeba lítají mouchy, ale takhle je nemocnej. Takže s tím půjdem na veterinu. A Market jde vykoupat malou, protože ty jsi špinavá. On už je zase špinavej? Děláte si srandu? Tak neřík, vykoupeme tohodle. Pak vykoupeme Market. A pumpíka vezmeme na veterinu. Nechceme ho mít nemocného přece, takže... Sakra, veterina máme, veterinu máme, veterinu máme, tady. A veterinu máme. Nemocnice útlapek, jo, jsem tam. Tady jsem často taky bydlela v tomhle městě, protože pejsci a kočičky. Celkem mě zajímá, co s tím budem. Asi bude mít teplotu, nebo takový, bych řekla. Takže uvidíme. Šup, načti se. Ha,
Lidi, tady už je sníh, jo? U nás ještě ne. Přihlásit na kastraci, ne. K léčbě, nechci kastrovat. Brzy u vás bude veterinář, aby vaše mazlička pomohla a léčil, jasně, chvilku strpení, jasný. Koupit mazlíčkovi potřeby? Co to je? Bažiná karamelka, krymivo ohnivé skořice, hustý. Travý pamlsek, to si koupím. Tyčinka jako tekutý dusík? Rybičky. Hasnout. Já mám pupíka, tady mám pupíka. O, tenhle ten má stejnou nemoc, jako mám já. Nechat mazlíčka léčit, no. Doufám, že jim to jako půjde rychle. Nechci čekat, a. Na žužový jsme máme týpka, který se jmenuje Naoki Fujita. Divný jméno. Je to důchodce. A já mám slavit Vánoce a nebejt s tebou na tom. Vyfotíme si to. Vypadá to, že masliček Pupí má nemoc přehrátý čenich. Jakou léčbu zvolíme? Jasně, léky. Ha! Ha, máme ho vyléčenýho, tak super! Dát veterinářský pamlsek. Super, tak jdem zase domů. Má únavu svalu, namožená, moc cvičila. Jo, teďka to mám taky po tělocviku v pátek. Nehoraz by mě byly ruce. Když všechny patotedon blablabla. Jasně. Pochválit, mluvit, hladit, obejmout. Tady. Už je vykoupaná, super, kam jdeš? Sledovat? Ne, ty si vezmeš papu. A půjdeš na papu. Aha, market. O, market sama plave, to je. To je pokrok. Hygiena. Osprchovat se. Čop. Kde máme tohohle? Aha, on není vykoupený. Ty jsi to nevykoupala. Jsem to dávala vykoupat, tohle. Dáme to koupat nahoře, to je jednodušší. Vykoupat. Kolouška. Venda, co? Jo. Taky dáme vzít si porci. Jo, maky běž ho vykoupat, my se jdeme najít s Vendou. Pak vyvenčíme pupíka, peče maslíčka jít na procházku, jít si zaběhat. Venda, už nemusíš papat. Maky, jít na nočník, už ses to naučila, tak si to zvládneš sama. Jasně, duše si mít Helena, se vytrácí, super. A s tím letím se jdem taky projít, jít si zaběhat. A Maky, Maky, pojď si hrát. S panenkama, s těmahle těma jsem si ještě nehrála. Jo, máme vlastně ty Vánoce, teďka nevidím, tohle si posunu. Rozbalovat dárky. Jo, velkolepé jídlo budeme dělat. Krocena nebo co takového tam je. A vánoční dědeček. Oh, máme tady krb? Nemáme. Já chci krb, aby jsme viděli vánočního dědečka. Krb, krb, krb. Krb. A dáme si tento vánoční krb. Který se mi líbí, tenhle. Červeným. A dáme si ho dolů sem hezky. Jako já bych se dala sem, ale bohužel. No, tohle posuneme, to máme hezky takhle naproti vánočnímu stromečku. To vypadá hezky. O, to vypadá dostomile. Máme vánoční atmosféru.
Sice dárky si asi dávat nebudem. Jutta má víc. A já už máme to, jasně. Tradice blablabla. A ne, uděláme si jenom velkolepé jídlo a chceme dědečka. Zapálit. Marka bude mít brzy narozeniny. Jdeme se podívat. Středa. Tady. Tady má narozky. Ah, tady má Market velká a Market malá. Mám tady narozky. To necháme vyrůst. Tak. Hezky zapálíme. Kde malá Market? Ah, hraje si. Čučte na to, to je boží. Ježiš, no. Boží. Co jde dělat Market? Jde koukat. Co Venoušek? Jdeme na záchod, osprchovat se a jdeme si udělat nějakou práci opět. Jdeme hrát hry a jdeme streamovat. Si mít si navždy, třeba. Maky. Co budeme dělat my spolu? Můžu se stavit? Nemůžeš se stavit. My nikoho nechceme. Maky, co děláš? Číst dítěti? Pojmenovat? Jo, ty mi tady vlastně předtím zbyly. Vadí, jdem něco učit. Zeptat se, jestli je dobrák nebo zloun? Co? To ani nevím, že tam je. Ježíš, kam zase jdeš? Ona přišla za tebou. Smát se z plných plic. Dobře. No jo, jak ťapka, to je tak roztomilý. Péč o batole, dát najíst. Počkat, co Market potřebuje? Spinkat bych chtěla. Taky dáme spinkat. Market, jde mi dát spinkat. Uspat batole čtením. Jo. Tady je ňufík malý, no ty malý. Jo a ještě, jestli jste si toho všimli, já jsem předělala dětský pokojíček, on předtím byl tady vzadu a teďka už je tady. Tady byla předtím ta místnost s těma divnýma postelama. Tak jsme to dali sem. Cement za Vinda inspirovaný, potřebuje jít na záchod, tak jdeme na záchod. Ona už je zase jak prase. Bože, co ty psi mají za nápad, prostě se někde válet. Jo, vím, i naši, teda i mý psi to dělají. A nevím proč. Pak smrděj, hrozný. Super. Zahřátce. Jo, já udělám to velkolepé jídlo. Vařit velkolepé jídlo. Velkolepá snídaně, šunka večeře, rybí večeře, večeře s tofu krocena, večeře zkrocena. Dáme si večeře zkrocena. To si dáme. Market je tady, Venda, jo, ten streamuje, jak mu to škrtne. Oh, děda. Teďka nemůžeš na záchod, jdem si pokecat s dědou. Bojovat s vánočním dědečkem o dárky? Co? Tak jdem bojovat. Co Venda? Oh, 12 dostal fanoušků. Já vím, že se ti potřebuje. Proč to lidi chodí vždycky dolů? Do koše. Vyhodit. Tak kašlem na to, běž na záchod. Marké, co ty? Co jídlo? Halo? Ne? Já myslím, že už jako zaděla, ne? Hm.
No, lidi, šup. Lidi, tak tohle je děda. Vánoční děda. To jsem nečekala! Sakra! Tak chci vánoční dárky, no. Celkem mě zajímá, kdo vyhraje. Naštvaná! Nechte vánoční dědečka na pokoji, sakra! To není dobrý nápad. Svědkem boje. Běž za maminkou, Market. Se nemají rádi. To jsem asi neměla dělat, co? Oh, nevadí. Nevadí, to si někdo nevšimne, jo? Co, Markety? Pácem. My chceme... Jo. Celkem to vypadalo dobře, na to, že já jako vařit moc neumím, ale vypadá to celkem dobře. Už to bude? A? Zjít si počkat. Co dáme hezky? Svolat k velkolepému jídlu. Václave, kam jdeš? Nejdeš spát, jdeš si vzít jídlo. Dej se najíst a pak teprve jdeš chrápat, jo? Nevypadá to krásně, lidi. Těším se na Vánoce. Ale Market s ním jde popovídat. Aha, tak nejde. Aha, on už zase mizí. Aha, tak nic. To je tak hezký. Makinka malá, tak jo. My pak těšíme. Vendo, ty pak běž chrápat, ty si povídej. Co pupík? No to je furt špinavá, to je hrozný. Vykoupat pupíka. Václave, běž si lehnout. Halo, běž si lehnout. Šup, spinkat. Co malá? Běž taky chrápat. No, máky konečně ho jde vykoupat. Konečně. Konečně. A s Market asi jdem taky spát. To tak vypadá. Svátek Vánoc je hezky se vydařil, blablabla, spoustu věcí, jasně. Všechno chtěla, bohužel nemá, nevadí. Vydařil se, super. Vydařil se, tak super, Vánoce se splnili. Market, chrápej, proč zase nespíš? Běž spát, no, super. Takže si myslím, tak kam zase jde? Ne, ty jdeš chrápat, běž spát. Hrozný, furt někam vylezla. Tohle dělala naše Monča, když teda moje segra, když byla malá, tak furt někam lezla. No. O, pro to už spíš. No lidi, tohle bude asi konec a doufám, že jste si užili tohle video a užijte si i Vánoce, jako já jsem si je užila tady v Simíkách a doufám, že dostanete to, co jste si přáli mít. Takže se mějte krásně a užijte si Vánoce. Ahoj!